Ahoj, děti. Na straně nadepsané s, prázdný trojuhelník, pokračujeme druhým cvičením. Vy se podíváte na zadání. Oho, jednoduché. Už slyším. Přečti. No, tak se pustíme do čtení nových slabik. Pomůžeme si motýlem. Tak, motýl s, poletí na kytičku. A. Takže vemte motýla do pusy a leďte na kytičku A. S Sa. Výborně. Takže ještě jednou tady dole, pomocí toho obloučku. S Sa. Výborně, krásně si číte. Pozor. Tady motýl S. Poletí na kytičku, kde je dlouhé a nezapomeňte to protáhnout. Tak letíme. Sa! Hezky jsme to protáhli. Takže ještě tady oblouček. Sa! Výborně. Tak tohle byla první část. Sa! A teďka druhá část. Motýl S letí jednou na kytičku E a po druhý na kytičku E. Tak letíme motýla do pusy a letíme SE. Ještě jednou oblouček. SE. Dobře. A nyní na dlouhé E. Se. Fajn, protáhli jsme ještě oblouček. Se. Fajn. Tak a všechno procvičíme. Tak, máme tady motýla, a dávejte pozor, na jakou kytičku poletí. A přečtěte to, ano? Se. sa. Já to vždycky pro kontrolu ještě řeknu. Takže ještě. Sa. Dohromady, ano. Tak jdeme dál. Pozor, letíme na dlouhé A nebo dlouhé E. Dej, dávejte pozor. Motýla máte v puse. Sa. Se ještě zopakujeme dřívější motýly. To je motýl L. Dejte si ho do pusy a letíme. L. Le. La. Tak, prohlédněte, kam se letí. A letíme. Máte stále motýla L v puse. La. Le. A ještě dříve jsme se učili motýla M. Me. Ma. Me. Pozor, kam jsme letěli. Ma fajn. Takže, co jsme se to v tomto cvičení naučili? Nové slabiky. Takže si je ještě jednou přečteme. Sa. Sa. Se. Se. Výborně. Zvládli jsme čtení slabik ve druhém cvičení.